U mikrofonu Honza Štencel, hokejista a obránce Vítkovic, toho času vracející se po zranění. Honzo, ty máš za sebou první start v dresu AZ Havířov v první lize. Jak se to zrodilo? Celou sezónu si tady nehostoval, celou sezónu si tady nebyl. V podstatě už je oficiálně po uzávěrce přestupu. Najednou ty tady? No, já vlastně ani nevím, jelikož včera jsem vlastně jel z Chomutova s týmem Vítkovic a najednou mi volal pan trenér odsud, že mám přijet na zápas proti Mladé Boleslavi. Tak jsem si zbal věci a hned jsem jel. Myslím si, že to zapříčinilo tím, že jsem víceméně byl 2 měsíce marot. Měl jsem zranění, takže jsem tohle dostal na rozehrání a jsem připraven případně do bojů playoff ve Vítkovicích. Takže tomu rozumím tak, že jsi vůbec netušil o té prvoligové možnosti, že se tady můžeš objevit? Ne, vůbec. Vlastně mi to nikdo neříkal, vůbec nevěděl jsem, že ta možnost tady vůbec je, ale jsem samozřejmě rád, že aspoň si můžu vyhrát tady, že mi dali šanci, příležitost a můžu si zahrát konečně. Jaká byla ta první reakce? Protože přece jenom tvojí ambicí by mělo být vrátit se do základu vítkovické obrany. Teď se vracíte po zápase, ve kterém jste vyhráli v 8-3 Chomutově. Ty o té možnosti si netušil a teď najednou se to rozvíš. Jaká byla ta první reakce? Tak samozřejmě první reakce moje byla, trošku jsem se zalekl, vlastně, že půjdu do jiného týmu, kde jsem vlastně ještě takovou zkušenost neměl jakoby na střídavý start, což pro mě byla nová situace. Ale samozřejmě jsem říkal, že trenérům, že s tím počítám, že budu rád, že když půjdu hrát. Takže myslím si, že jako je to hokejový život a tohle se děje, takže žádná novinka, specialita to není. Ty jsi zmínil střídavý start, znamená to, že se tady může objevit víckrát? Já to netuším, jak je to tady mezi trenéry, nebo jak jste domluvili, ale uvidím, jestli mi dají ještě tady příležitost, nebo jestli mě to pustí z klubu. Já sám nevím, jak to je v klouzulí, nebo jak je to možné, ale kdybych tady ještě šel hrát, tak bych byl určitě rád. Jak se ti teda hrálo v první lize? Tuším, že po strašně dlouhé době, ale teď to střílím od pasu tu otázku. Hrál si v jedné formaci v obranné dvojici s kapitánem Jirkou Kryslem, pokud jsem se dobře díval. Jaký byl teda tvůj první prvoligový start v této sezóně? Tak měl jsem z toho určité obavy, jelikož tenhle hokej je jiný trošku než hokej z extraligy. Přesně nevím ani v čem to je, protože jsem po zápase ještě sám nevím, v čem je to rozdílné, ale samozřejmě jsou tady kluci, kteří mají už taky určité zkušenosti za sebou, co se týče extra league, samozřejmě vyšších soutěží. Ale byl jsem rád, protože kluci mi tady určitě pomohli. Byla to moje první situace taková, takže kluci mi tady pomohli. S některýma klukama se znám docela dobře, takže samozřejmě mi řekli, co a jak tady funguje. A vlastně ten klub jsem chtěl zažít někdy tuhle situaci. A ti diváci tady, to je opravdu neskutečné, takže jsem rád, že jsem mohl zažít i tuhle situaci a tenhle okamžik. Cítil jsi, že ten zápas má šťávu, protože na prvoligové poměry tuším a troufám si říct, že byl nadprůměrný? Tak určitě, tenhle zápas si myslím, že měl hodnoty extra ligy. Mladá Boleslav vedou 20 bodů, tuším tabulku, takže nasazení to mělo. Tady myslím, kluci měli bod, tým chyběl do playoff, aby měli jistotu, takže se hrálo určitě o hodně. Diváci nás hnali, takže samozřejmě dobrý zápas a s vítězným koncem pro nás. Tak ještě jednou gratuluju. Díky, že jsi přišel.